Dobrý den přeju, já jsem Honza Tellinger a vítám vás na rozvojové středě, která je druhá tento semestr a bude se věnovat Kamerunu a rozvojové pomoci tam, pralesu, pralesnímu medu a dalším aktivitám našeho řečníka Martina Mikeše, který bude povídat o tom, jak se k těmhle projektům dostal a jak v nich pokračuje dál. Tak já vás zdravím a vítám, děkuju za představení Honzovi. Dneska to bude především o tom, co se nám nepovedlo, co se nám nedařilo a nedaří a proč se nám to nedaří a možná i o tom, co dělat jinak, aby se to dařilo. Já budu povídat, jak už bylo zmíněné, jak od Honzy, tak i v popisku události, hlavně o stavbě a provozování školy v Africe, ale taky o sázení stromu, tedy obnově pralesa a taky o včelaření a o medu. Tak já teda začnu. Tak ještě teda nechám na první stránce. Jak se nechrání prales v Africe s Afričany? Ono je to hodně důležitý tyhle věci zmiňovat a nezapomínat na ně. Teď myslím konkrétně právě ty negativní zkušenosti. Jo. Já jsem vlastně začal pracovat v Kamerunu už v roce 2008 v rámci jedné vědecké výpravy, k tomu se za chvilku dostanu. A vlastně les a školu jsme začali stavět v roce 2012, ale celý projekt začal už v roce 2010. A já jsem se až vlastně po dalších asi 8 letech, to znamená řekněme v roce 2018, dostával k informacím o tom, jak ten les, který se snažíme chránit a obnovovat my, obnovovali nebo chránili jiné organizace. Kdybych tyhle informace měl o 8 let dřív, a to nebylo proto, že bych je nehledal, já jsem se opravdu snažil, tak jsme spoustu těch chyb, které jsme napáchali, tak jsme si jich mohli vyvarovat. Já teda samozřejmě chápu, že z hlediska marketingu a i získávání peněz, tedy fundraisingu, není úplně vhodný lidem říkat, co všechno člověk jako podělal a co měl udělat jinak. Na druhou stranu právě díky těm chybám a popisováním těch chyb se z nich člověk pak může poučit. A i vlastně jako já sám, který si je díky tomu, že je někomu odprezentuju, tak si je sám utřídím. Takže tohle bude takový, jako já jsem to popravdě řečeno, ne, že bych nikdy se kriticky nenahlížel na to, co jsme v Kamerunu napáchali, ale musím se přiznat, že jsem to nikdy se nesnažil nějak jako ucelenou formou shrnout, za což děkuju Honzovi, že mi dal tuhle příležitost. Já už jsem vlastně v rámci rozvojových střed jednu přednášku měl, ta byla taková, řekněme, víc vizionářská a trošku rozlítaná, tak se teď pokusím víc shrnout tu historii, která mě dovedla až sem, tady do Černé kopky. Tak. No, já bych začal tím, kdo vlastně za tím vším stojí. Tak jsem to já především, moje žena a Jana a naši dva kluci, tady je jeden zatím, teda, který se jmenuje Ježíš, jeho bratr, který se jmenuje Jidáš, vypadá úplně stejně, takže jim stačí jenom jedna fotka. Teď jsou teda už o něco starší oba dva než na téhle fotce. No a pak samozřejmě jsme to všechno páchali společně s místníma. Ze začátku nám k tomu hodně pomáhali český a slovenský dobrovolníci. Vlastně co se týče stavby té školy, ke které se za chvilku dostanu, tak tam s náma odjeli vlastně do Kamerunu čtyři kluci, který během téhle prezentace poznáte, alespoň na fotkách a z mýho povídání. A pak jsme vlastně do Kamerunu brali ročně zhruba 3-4 dobrovolníky, který učili první roky v naší škole. To bylo zejména proto, že bylo pro nás těžký sehnat v oblasti, kde je 80% lidí negramotných učitele. Tak, kde se teda Kamerun nachází? Kamerun je v Africe, protože ne,
ne každý to ví. Část lidí, se kterými jsem se kdy bavil, tak si myslí, že Kamerun je v Jižní Americe. Tak vězte, že Kamerun je opravdu v Africe, je ve střední až západní Africe. Vlastně geograficky se to dost rozchází, respektive každý si říká, co se mu zrovna hodí a líbí. Je to tady ta, já nevím, jestli to tam uvidíte, taková bílej trojúhelník vystupující z Gvinejského zálivu těsně nad rovníkem. Kamerun je teda černý obrys a oranžový puntík už je místo, kde působíme, a ten oranžový polygon je oblast, která se nazývá Abongfen, což znamená krásné hory nebo lepší místo taky, kde se před zhruba 400 lety usadil kmen Kečomkeku a začal toto místo obhospodařovávat. Co se s tím kmenem pak stalo, jak se rozdělil, jaký byly konflikty, k tomu se během té prezentace taky dostaneme. Misty Mountain Conservation Center je teda místo, které jsme vybudovali my. V rámci toho fungovala až do roku 2016 škola. Proč nefunguje teď? K tomu se taky za chvilku dostanu. No a důležitý samozřejmě, proč jsme vlastně se k tomu rozhodli. Horský mlžný les Kamerunu, respektive pohoří Bamenda Highlands, což je, já tady možná ještě ukážu jednou tu mapku, je pohoří, který se táhne až od, už vlastně od toho zálivu směrem k tomu oranžovému bodíku. Teď si nespomenu úplně na jeho rozlohu, ale je celkem rozlehlý, ale je významný z několika důvodů. Jeden z nich je, jak je vidět tady na fotce, je to obrovská zásobárna vody, a to nejen v půdě, ale i v tom stromovém patře. Vlastně dost té vody získává ten les do půdy díky kondenzaci vody na listech, protože jsou tam specifické podmínky rozdílné oproti těm lesům nížiným. Ty horské lesy mají další dost významnou vlastnost, a sice že hostí velmi zásadní jako druhovou rozmanitost. Tady na obrázku vidíte turaka bannermanýho, což je endemický pták, který žije pouze v pohoří Bamenda Highlands, a jejich posledních zhruba 1000 jedinců, který se můžou v tuhle chvíli rozmnožovat. Což je opravdu jako málo, 1000 na celé planetě. On teda žije jenom tam, takže ani nikde jinde žít nemůže. Těch endemických druhů je spousta. Obecně horský mlžní lesy po celém světě jsou takzvaný biodiversity pump, což znamená, že vlastně během toho geologického času pumpujou do toho prostředí druhy. Když to hodně zjednoduším, tak během doby ledový, která Afriku nebo tropický pás nezasáhla tím, že by zamrzl, ale tím, že částečně vyschne, a vlastně pak dochází k fragmentaci těch lesů, ale hlavně se srovnávají podmínky v těch horách a v nížinách, a během té doby právě ty druhy můžou migrovat dál. Ty, co tam zůstanou, tak se zase jako evolučně oddělej a zase se vytvářejí vlastně jiný druhy přímo v těch horských oblastech. Horský mlžní lesy fungují trošku jako ostrovy. Oni sice nejsou oddělený oceánem, ale jsou oddělený klimaticky a dalšíma abiotickýma podmínkama, který z nich dělají opravdu jako významný takzvaný biodiversity hotspot. Bamenda Highlands patří mezi 30 nejdůležitějších oblastí nebo oblastí s největší prioritou na ochranu. Bohužel zrovna konkrétně o tohle pohoří se nezajímá příliš mnoho lidí a institucí, a tak ten les velmi, velmi rychle ubývá. A s ním samozřejmě i druhy. A taky voda. Tak já teď hodně rychle vysvětlím,
jak jsme na to šli, my jsme se rozhodli vlastně už v roce 2010, že v Kamerunu postavíme školu, respektive přímo teda v té oblasti Abongfen. A to zejména proto, že vzdělanost v této oblasti byla velmi nízká a taky proto, že tam žádné školy nebyly. Tím pádem děti, které v těch horách žijou, tak nemají příliš moc možností, jak se vzdělávat. Ale není jich tam za stolik, takže samozřejmě nebylo potřeba stavit bůh ví jak velkou školu. Ten barák má, jestli si to dobře pamatuju, 15 na 5 metrů zhruba. Takže to byla škola opravdu pro 20-30 dětí. No a vlastně to vzdělávání a stavbu školy jsme si jako zvolili jako první krok z několika důvodů. Jo. Ten hlavní je ten, že věříme a já věřím tomu, že opravdu jako vzdělávání je nejlepší zbraň proti chudobě i proti ničení přírodního bohatství. Akorát samozřejmě je otázka, jakým způsobem se ta populace, ať už jsou to děti nebo i dospělí, vzdělává. Pokud se budeme bavit o vzdělávacím systému kamerunským, tak ten je na tom ještě podstatně hůř než ten český, který na tom taky není bůh ví jak dobře, ale v Kamerunu je pořád jako skoro v celé Africe těch škol nedostatek a děti se tedy vzdělávají ve třídách, kde jich je 120. To znamená, že ten učitel opravdu nemá moc šanci co naučit. Zároveň samozřejmě fungují na principu copy, repeat. To znamená, že když se učí psát, tak jenom opisují, když se učí něco jako z historie, tak to jenom opakují. A většinu z toho si samozřejmě nezapamatují. Takže oficiální statistiky uvádějí gramotnost Kamerunu asi 70%, ale to jenom proto, že se počítají vlastně všichni lidi, kteří vychodili první stupeň základní školy. To ale neznamená, že ten člověk umí číst a psát. Většinou neumí. No a sázení stromů je jedna z aktivit, kterou jsme chtěli dělat vždycky, protože nám bylo jasný, že pokud ten, a je nám to jasnější čím dál tím víc, že pokud ten les nějakým způsobem nepošťouchneme, tak se sám bude obnovovat jenom těžko. On by se jako obnovil, pokud by se podařilo úplně zamezit tomu, aby ho lidi ničili, ale ono jde spíš o to, začít obnovovat takovým způsobem, aby z toho ty lidi měli profit. Jinak to je těžko dlouhodobě udržitelný. Tak tady to zrovna tyhle tři ptáci, ten vlevo, Platysteira laticincta, druhý endemický druh, který nežije jinde než v Bamenda Highlands, ten zelený pták je Andropardus montanus a ten žluto-černý Laniarius atroflavus. To jsou sice taky endemiti, ne přímo Bamenda Highlands, ale celého kamerunského pohoří, protože Bamenda Highlands je jenom jedna část toho pohoří. Nicméně jsou to druhy, který bez toho horského lesa prostě úplně zmizejí, tedy vymřou. No a já jsem v roce 2000, to už nevím ani sedm, začal studovat biologii na přírodovědské fakultě a vlastně hned druhý ročník jsem se dostal s partou vědců do Kamerunu studovat ptáky, respektive zjišťovat, jakým způsobem jsou jejich populace ovlivněny právě v důsledku kácení na fragmentace toho horského množního lesa. A docela jsem se do té země zamiloval. To zní jako hrozný kliše, ale prostě mě to už tady jako v porovnání s tím, co jsem mohl zažívat v Kamerunu, příliš nebavilo. A rozhodl jsem se vlastně, že se tam na dobro, což se teda ukázalo jako nemožný, ale v té době jsem o tom byl přesvědčený, na dobro přestěhuju. Během těch studií jsem samozřejmě ještě neměl úplně jako šajna o tom, co bych tam jako tak mohl dělat. Nechtěl jsem dělat nic, co by nebylo úplně užitečného.
zároveň jsem měl úplně nejblíž k tomu lesu, protože jsem si ho tam během těch svých, během svého sbírání dat na diplomku, kterou jsem nakonec nikdy nedokončil, tak jsem si ho opravdu jako hodně oblíbil a navíc jsem během těch dvou let, co jsem tam vlastně byl jenom z důvodu toho sbírání dat na svou diplomku, tak jsem si uvědomil, jak ten les, a viděl jsem to na vlastní oči, jak ten les rychle mizí. A bylo mi docela jasný, že pokud se s tím něco nezačne rychle dělat, tak ten les do chvíle zmizí úplně. Což by nemělo negativní vliv jenom na ptačí populace, ale samozřejmě i na místní lidi. Protože by jim třeba došla voda. A ono se to teda děje, mimochodem. Tak tady v té chýši za krávama se to celý upeklo. Já jsem vlastně strávil tady měsíc, nebo dva, možná dva, kdy jsem, to byl druhý rok, který jsem strávil v Kamerunu, respektive po druhé jsem v Kamerunu byl a byl jsem tam sám, už tedy bez vědců, bez ostatních vědců a měl jsem tedy možnost se více proniknout do toho, jak vlastně funguje ta společnost, jak ty lidi fungují, proč ten les ničej a co by se dalo udělat s tím, aby ho neničili. No a tady jsem místním pastevcům kmenem Bororo slíbil, že jim postavím školu. Oni si totiž o ní řekli. A mně to přišlo jako dobrý nápad a už jsem říkal, že věřím tomu, že vzdělávání je jedna z nejhlavnějších nebo nejdůležitějších zbraní cest, jak bojovat proti chudobě i proti ničení naší přírody. A nakonec já jsem popravdě řečeno, už jsem to říkal několikrát, takže možná už jste to někteří slyšeli, pokud ne, tak to zopakuju. Já jsem tomu slibu sám moc nevěřil. Vlastně, když jsem se vrátil zpátky do Česka, tak jsem si prohlížel fotky a tak nějak se ve mně hnulo svědomí, že bych teda jako ten slib, že tam možná na ten slib jako někdo čeká a že by opravdu jako o to vzdělávání, o tu školu měli zájem. A tak jsem vlastně hned měsíc po svém návratu založil neziskovou organizaci Kejom Keku, což je stejně tak jako, což je název té komunity, té oblasti a znamená to lidé z lesa. Lidé z lesa, který ten les už moc nemají. No a pak samozřejmě jsem viděl tam pobíhat tyhle děcka, který prostě bylo jasný, že do školy chodit nebudou, protože prostě to je daleko. No. Bake. Důležitý při takových jako aktivitách je samozřejmě to vycházet s těma místníma komunitama. Jo? Když si chcete někde postavit školu, nebo chcete pro někoho postavit školu, tak nestačí jenom, aby pár těch místních vašich sousedů, pro jejich děti tu školu stavíte, tak aby to bylo jejich, nebo aby to byl jejich zájem, to bohužel nestačí, protože prostě máte celou komunitu lidí, který to může nějakým způsobem ovlivňovat a je dobrý s nima vycházet a aby oni jako věděli a chápali, proč vlastně děláte to, co děláte. Ono totiž, to je jeden z těch dalších důvodů, proč jsme se rozhodli pro to, tu školu postavit, byť naším hlavním záměrem, nebo mým hlavním záměrem byla ochrana a obnova toho lesa. A to bylo to, že vlastně tou školou se nám podařilo tu důvěru a to přátelství nějakým způsobem vybudovat. Otázka je samozřejmě, kolik z těch lidí mělo tak nějak jako pořád někde v hlavě to, že by radši viděli od nás peníze. Já vlastně doteď jako neznám úplně motivace těch lidí, jestli jim opravdu stačí to, že jim budete vzdělávat děti. Myslím si, že ne. Na druhou stranu se ta škola ukázala jako dobrý krok k tomu tu důvěru získat a na tom pak stavět. Byť vám jako během tohle povídání budu ukazovat příklady, kdy i rodiče dětí, kteří chodili do naší školy, tak se snažili tu školu zavřít. Proč? Nechápu, ale o tom to právě celý je. Pochopit ty myšlenkové pochody a to,
nastavení těch lidí, co se jim vlastně v té hlavě honí, a na to nějakým způsobem reagovat. My jsme vlastně celý tenhle ten projekt začali ve spolupráci s jedním místním Kameruncem. Nebudu jeho jméno říkat, nebudu totiž o něm mluvit ani moc hezky. Já jsem s ním byl seznámený právě těmi vědci, kteří mě do Kamerunu vzali úplně poprvé, a neměl jsem tedy příliš moc důvodů mu nevěřit. Oni s ním spolupracovali už několik let a tu spolupráci si vždycky pochvalovali. A pro mě to byla jasná spojka, která nám ze začátku hodně pomáhala, nebo se to aspoň jako pomoc tvářilo. Nakonec se ukázalo, že ten člověk, že tomu člověku nešlo vůbec o ochranu lesa. Bohužel se to ukázalo až po 4-5 letech, ale že mu šlo jenom o peníze, který si prostě jsem tam občas jako vzal, když mohl. No a já se teď dostanu ke stavbě samotné té školy. My jsme teda, jednak, jak jsem říkal, slíbili jsme místním, že jim tu školu postavíme. Komunikoval jsem, já jsem vlastně pak rok na to, ještě než jsme tam odjeli další rok potom tedy stavět, tak jsem tam byl znovu po třetí v rámci jedné vědecké výpravy. Už tedy mimo moji byli diplomovou práci, protože tam už bylo jasný, že to asi nedodělám. A tam jsem domlouval podrobnosti o tom, kde ta škola bude moc stát, jakým způsobem komunikovat s tou komunitou a tak dále. Právě s tím chlapíkem, který nám v tom ze začátku pomáhal. No a v roce 2012 v lednu jsme tedy přijeli na místo. Kromě toho, že teda se nám ještě pokazila jedna věc, a to sice jeden náš donor, který nás tlačil do toho, aby jsme začali stavět už v lednu, protože on si tam chtěl prostě přijet se partou svých kámošů, kopnout párkrát do země a vyfotit se u toho a pousnout si to na své webové stránky, a který nám slíbili, že když začneme stavět už v lednu, takže od nich můžeme čekat minimálně 200 tisíc, 250 tisíc a spíš víc korun konkrétně na tu stavbu. Nakonec nám dal 70, přijel za náma, kopnul si dvakrát do země, odjel a od té doby několikrát si stěžoval na to, že ho jako dostatečně nezveřejňujeme ty fotky, kdy kopal do té země a podobně. Pak jsem s ním měl ještě další problémy a ten člověk se ukázal prostě jako klasický, takový jako polobohatý člověk, který by rád se něčím takovým chlubil, ale o nic jiného mu než o to chlubení právě jako vůbec nešlo. No, tak nakonec jsme teda v tom, nechali jsme se do toho dotlačit, což byla chyba, nicméně už se stalo a nedalo se s tím nic moc dělat. Přijeli jsme do Kamerunu, tady vlevo, nebo možná to vidíte vpravo, nevím, sedí na té Toyotě Indra Raftl, což je architekt, který ho možná znáte, já bych řekl, že jo, který navrhl tu školu a zároveň ji taky sám, respektive s námi, postavil. Tohle je vlastně, já nevím, jestli čtvrtý den, co jsme byli v Kamerunu, kdy jsme nakoupili věci na to, aby jsme tam mohli začít stavět a začít nějak fungovat. Půjčili jsme si tady tu Toyotu a jeli jsme do hor. Už to se ukázalo jako celkem oříšek, protože v lednu, kdy já jsem v Kamerunu předtím v lednu nikdy nebyl, takže jsem to nezažil osobně, věděl jsem o tom, že se to děje, tak v podstatě celý hory hořely a my jsme se tam téměř nemohli dostat. Vladimír tady vlevo, což byl náš novinář, který o tom průběhu té stavby psal blog a taky nám samozřejmě fyzicky pomáhal. Tak si vytáhl kytaru a hrál nám u toho na kytaru, když jsme hasili požár na cestě, aby jsme se mohli vlastně dostat přímo do hor. Takhle nás vysadil asi v 11 v noci, my jsme se ráno probudili, kolem nás všude krávy a lidi, kteří o nás nevěděli, nebo ptali se, co tam děláme. A my jsme přitom jako
byli dohodlí s tou naší spojkou, že tam všechny s tím naším záměrem stavět tu školu přímo na tom konkrétním místě seznámí a budou na to všichni připravení. Což se nestalo, to znamená, že jsme museli vlastně tu část té práce, kterou měl odvíst on, tak jsme museli odvádět my, nicméně ještě jsem ho, to jsem ho zdaleka neprokoukl teda, protože pro mě to bylo prostě furt jako nová věc, takovouhle záležitost řešit a vlastně on mě vždycky nějakým způsobem přesvědčil o tom, že vlastně to není jeho chyba a že to, že to nevědějí ty lidi, je prostě problém někoho jiného a tak dále. No. Ono se to dalo celkem snadno vždycky nějak jako jinak vysvětlit. Tady vpravo vidíte první přístřešek, který jsme si postavili. Ono ze začátku moc nepršelo, takže nám to celkem stačilo. Bylo to teda, věděli jsme, že to je provizorně, že budeme se postavit něco jiného, ale ze začátku jsme bydleli, teda přetáhli jsme to plachtou, bydleli jsme pod tím. Tak tady už je místo, kde vlastně jsme začali kopat základy a kde ta škola začala vznikat. No a hned pár dní na to, já myslím, že tak týden, možná 14 dní, přišla tady ta partička chlapíků, která se začala o tu školu zajímat. Nevypadalo, že by byli proti, naopak, byli dost rádi. Ono konec konců, když se kouknu na ty lidi, co tam jsou, a teď si zaspomínám, tak tři z nich měli u nás ve škole nakonec děti. Všichni s tím nakonec byli srozuměni a souhlasili, ale trvalo to velmi, velmi dlouho. Tadyhle možná se sluší vysvětlit, jak to říct, komunitní vazby a konflikty, které v té oblasti v historii vznikaly a které pořád ty komunity pálejí a nejsou vyřešený. A sice ta, že hory, nebo ta oblast Abongfen, o který jsem mluvil na začátku, jak jsem vám ukazoval tu mapu, tak ta patřila tomu kmeni Kejom, který tam, oni dřív se jmenovali jenom Kejom, to znamená lidi, který tam zhruba v tom 17. století přimigrovali, ještě tehdy jako pastevci dobytka, částečně nomádský, ale ne úplně, ale tam už se usadili a začali tam prosperovat. Ono, když byste se podívali na tu topografii těch hor, tak velmi rychle pochopíte, proč to bylo výhodné. Nejenom proto, že tam byla čistá voda, zároveň míň parazitů, ale taky se velmi snadněji bojovalo s případnými nájezdníky, protože jste na ně koukali vždycky ze zhora. A jak sami místní mi vždycky opakovali, my jsme se tady usadili, protože bylo jednoduché prostě na ty lidi, kteří se nám snažili to místo zabrat, házet kameny a tím to vždycky skončilo. Takže oni vždycky si stoupili na ten kopec a házeli na ně velký šutry a tím skončil ten nájezd. No, ale v roce 1850 nebo kolem roku 1850 se ten kmen nepohodl kvůli takový pro nás blbině, pro ně kvůli něčemu zásadnímu. A sice, že oni každý rok na konci roku pořádají takzvaný annual dancing, což je prostě oslava příchodu nového roku. A pokud se během těch příprav na ty výroční tance stane to, že umře někdo z královské rodiny, tak se musí v tom paláci, je tam furt tradiční uspořádání té společnosti, byť to funguje samozřejmě jako stát, diktátorský stát, tak tam pořád hrajou velkou roli místní vládci, takzvaní fónové. A když v tom paláci zemře někdo, teda nějaký člen toho, ne kingdomu, ale fondomu, tak se musí rozhodnout, jestli ho nejdřív pohřbějí, anebo jestli nejdřív budou slavit příchod nového roku. No a tenhle ten rok se prostě nedohodli, někdo chtěl nejdřív slavit příchod nového roku a někdo chtěl nejdřív slavit pohřeb. Oni tomu tak opravdu říkají celebrate, ne truchlit. Ty, co teda byli v menšině, tak nakonec se zbalili a odešli a
stali se z nich, nebo našli si místo pod takovým velkým kamenem, který tam, který vám během té prezentace taky ukážu, a začali si říkat Kejom Ketingu, což znamená lidé spod šutru nebo spod skály. No a ti lidé, kteří zůstali v tom lese, v těch horách, tak si začali říkat Kejom Keku, lidé z lesa. No, na začátku 20. století, nebo možná už na konci 19. Němci, kteří kolonizovali Kamerun, tak i ty lidi z lesa vyhnali na druhou stranu těch hor, zase pod kopec, na druhou stranu, aby se s nima líp obchodovalo, ale taky, aby je měli pochopitelně líp pod kontrolou. A ty hory zůstaly 40 let zhruba úplně osamocený. No, pak v roce zhruba 1940, řekněme, do Abongfenu přimigrovali nomáčtí pastevci kmene Bororo, o kterých už jsem na začátku mluvil. Ty se tam usadili a začali tam pást dobytek. Díky tomu samozřejmě ten les začal ubývat, ale ne tolik, aby to byl nějaký nezvratný proces. Což se začalo dít až v roce zhruba 1980, kdy vlastně do těch hor se začaly vracet jak komunita Kejom Keku, tak komunita Kejom Ketingu. Způsobeno to bylo hlavně zelenou revolucí, která měla za cíl vymítit chudobu. Možná vlastně ještě furt má, ona pořád pokračuje. A to zejména tím, že se bude dodávat do rozvojových zemí technologie, zemědělská technologie, která umožní efektivnější hospodaření s tou půdou. A to byl jako velký problém a velký průšvih, který jako už teď sklízíme, respektive o něho sklízí, a budou ho sklízet ještě nějakou dobu, dokud to celý ten ekosystém neskolabuje, protože to nebude trvat už moc dlouho, si myslím. Ty postupy zemědělské, které fungují tady, tak nemůžou fungovat už z principu v tropech, protože půda v tropech má úplně jiné vlastnosti, má mnohem méně živin, protože většina těch živin je v tom korunovém patře, takže když ten strom pokácíte, tak trvá zhruba 2-3 roky, kdy tu půdu úplně zdrancujete a vlastně už se v ní bez chemikálií, bez hnojiv a pesticidů nedá téměř nic vypěstovat. V tuhle chvíli právě díky tomu, že ty nomáčtí pastevci žili víc v té komunitě Small Babanky, respektive Kejom Ketingu, jinými slovy, jinak se taky nazývá Small Babanky a ta druhá Big Babanky, to není podstatný, tak si tam vydupali cestu pro krávy. No a ta stezka umožnila většímu množství lidí z Kejom Ketingu začít jako obhospodařovávat právě ten horský Abongfen, a ti lidi s Kejom Keku byli znevýhodnění, protože ta jejich stezka nebyla tolik prošlapaná a hlavně to tam bylo strmější a tak dále. Nicméně ta oblast stále patří Kejom Keku, ale 90% lidí, kteří tam žijou, jsou s Kejom Ketingu. No a tohle to jsou lidi s Kejom Ketingu, kteří začali mít strach o to, aby jim vlastně Kejom Keku nezačala říkat, ty tady můžeš být, ty tady nemůžeš být. O to nám vůbec nešlo, my jsme tuhle úlohu tam ani hrát nechtěli a nemohli. To nám absolutně nepříslušelo a nepřísluší. Nicméně jsem jako chápu teď, jaký ten strach měli, nicméně jde o to, že opravdu to území jim nepatří, nikdy nepatřilo a snaží se ho teď nárokovat jenom proto, že tam před 160 lety byli a dobrovolně odešli. Těžko to jako teď zpětně nějak jako hodnotit, nicméně oni prostě nebyli prostě moc rádi, že tam přišel někdo z Kejomu a chce tam stavět školu, protože se prostě báli dalších jako konsekvencí. No a tak nám doprostřed té stavby zapíchli tadyhle ten proužkovaný klacek, což je tradiční zákaz. Tradiční zákaz, který jsme respektovali, a byli jsme pozvaní do tamního paláce, aby jsme všechno vysvětlili a mohli jsme pokračovat dál. No, nicméně ještě předtím, než jsme do toho paláce došli, tak prostě ten klacek jednou v noci zmizel. Jako úplně nevíme, kdo to vzal, respektive jasný, že to byl někdo z Kejom Keku. Oni tvrdí, že to byly nějaký magický síly,
nám to bylo v celku jedno, nám šlo o to, aby jsme prostě mohli pokračovat dál ve stavbě, tak jsme dál pokračovali, což ale, jo, a to jsou teda ty chlapíci s Kedžom Keku, oni nás tam furt chodili navštěvovat, furt se s náma bavili, furt chtěli vědět víc a víc informací, což je jako naprosto v pořádku, legitimní. Někteří nám pomáhali, někteří u nás občas kradli, asi jako všude. No, tohle je verze přístřešku 2.0. Už začalo trošku přituhovat, začalo víc pršet, stejně to propršelo prostě, takže jsme úplně v suchu nikdy nebyli. No, teď se dostávám trošku jako k logistice. Ty hory jsou opravdu jako hodně strmý, těžko se tam dostává autem a vlastně bylo pro nás taky dobrý to, nebo vnímali jsme jako pozitivní to, že můžeme vlastně dát práci mnoha lidem, kteří nám budou pomáhat třeba nosit prkna a my na stavbu. Nakonec jsme stejně cukli a koupili si tu Hilux, aby se ta stavba trošku zrychlila, ale k tomu se dostanu za chvíli. Většina stromů, které jsme na stavbu použili, tak jsou eukalypty, který je nepůvodní dřevina, která vytlačuje tu původní. To nejen proto, že ji místní sázejí na opravdu nevhodných místech, jako jsou třeba vrcholky hor, ale i proto, že se prostě sama velmi rychle šíří, zejména díky tomu, že tu, jak můžete vidět i tady vlastně konec konců na obrázkách, tak zejména proto, že tu oblast, celou oblast vypalujou. A jak je známo, tak eukalypty potřebují ke klíčení to, aby semena prošla, byla spálena, což se tady děje každý rok. Tak tady už máme hotový základy. No a tady jsme pod tím šutrem, jak jsem o tom před chvilku mluvil, ke John Kettingu, hned pod tím kamenem mají teda palác, to je toto. To už je docela nová stavba. Oni se jako samozřejmě tím palácem prezentují navenek, takže ho chtějí mít co nejhonosnější. Většinou ty stavby jsou, já bych řekl, ne moc pěkný, ale jim se to líbí. To je jako jejich věc. No a pak ten meeting probíhá zhruba takhle. My jsme samozřejmě museli koupit to pivo, jinak bychom tam ani nemohli. No a pak se tam během 3 hodin všichni totálně ožerou a moc toho nevyřeší. Jo? Vlastně jediný problém, který oni měli, který ale souvisí i s tím jejich strachem o to, že by přišli o to území, tak je název. My jsme přišli s názvem, a já už teď si nepamatuju popravdě řečeno, co to bylo za název, ale prostě, no takhle, jim totiž vadilo, a už se vzpomínám, tam jim vadilo to, že jsme neziskovka, která se jmenuje Kedžom Keku. Jo? Jakmile prostě postavíte školu, nezisková organizace Kedžom Keku, což je stejný název jako tý vesnice, kterou oni vedou takovou tichou válku, tak to pro ně bylo prostě nepřijatelné a chtěli, aby to bylo jenom Kedžom, ne Kedžom Keku. Jo, tak vymysleli, že by se to mohlo jmenovat Abongfen a Kedžom, to znamená Abongfen v Kedžom. S tím jako byli nějak jako v pohodě, to se řešilo opravdu 4-5 hodin nakonec. Došlo se k tomuhle z tomu, my jsme s tím souhlasili, protože nám vlastně jako moc na tom názvu toho projektu nebo té školy jako příliš nezáleželo. Důležitý bylo pro nás právě to, aby vlastně fungoval. Že jo. Tadyhle to je místní fon, ten nejvyšší, ty červený čapce. Docela sympatický, inteligentní chlapík, který ho ale ani v té vesnici nemá rádi. Takže on sice byl na naší straně, ale ta komunita místní nebo ty jeho lidi ho ne vždycky poslouchali a většinou si dělali, co chtěli, i když on jim doporučoval nebo jako chtěl, aby tomu nechali volný průběh, tak ty místní, ten po jeho levici byl tehdejší starosta, teď už tam je nějaký jiný, ale
kdyby člověk jako pronikal víc do té historie, tak jako pochopí, co tam je vlastně za problém. On vlastně ten fon je ne brácha úplně, ale prostě nějaký bratranec toho našeho fona, toho Skejom Keku. A tím, že se ještě jmenují Small Babanky, Big Babanky, je to prostě takový jako hodně složitý na uchopení a když vám něco řeknou jeden den, tak to nemusí platit hned druhý den, takže člověk musí být opravdu jako opatrný v tom, co tam dělá a jak. No, pak se teda pozvali k nám zpátky na tu stavbu, pozvali se tam obě dvě z těch vesnic, zástupců z těch vesnic. Tady předpokládám, mi povídají něco o Bohu, což konec konců je tam celkem pravidlem. Oni se to tam většinou sichrujou na více stranách božstva, ať už křesťanského boha, nebo těch svých tradičních bohů. Během, opět zase se stalo to samé, během 2-3 hodin se tam všichni nalili a tentokrát ta zkuska trvala asi 8 hodin. Že by se na nás tvářili jako přívětivě, se říct úplně nedalo. Oni navíc teda ještě mluvili tím svým jazykem, takže my jsme vlastně vůbec nerozuměli tomu, co říkali. Takže jsme tam 8 hodin seděli, pak někteří už i usínali, protože to opravdu bylo docela náročné. Pak nám to vždycky někdo po 2 hodinách trošku shrnul. A vlastně oni se 8 hodin dohadovali o tom, jak se to bude jmenovat. O nic jiného nešlo. Jo, to znamená, že si vlastně chtěli prosadit to svoje a to nakonec prostě se dohodli na tom Abongfena Kejom a zdálo se, že bude všechno v pohodě. No, jak už jsem říkal, nakonec jsme si pořídili Toyota Hilux, stála nás dohromady 180 000 korun, což je teda úplně šílený, z roku 91. A měli jsme s ní teda samozřejmě jako mnoho trápení. Mechanik, který ho najal náš společník, tak ten to auto projel, zkontroloval a konstatoval, že je úplně ve skvělém stavu a že rozhodně jako nám bude dlouho sloužit. Mně se teda ukázalo jako lež, protože při první cestě do hor se nám to auto porouchalo. Nakonec nám teda tady pomáhali místní žandarmerii, tedy policajti, který si za to, že nám to pomohli opravit, řekli neskutečnou částku, tak jsme se jim trošku vysmáli, tak na nás byli trochu zlí, ale nakonec jsme jim něco dali, aby neprskali. No, ta cesta do hor trvala poměrně dlouho, nakonec jsme to vzdali a objednali si motorky a já jsem v tom autě, tuším, zůstal spát ještě s jedním svým kamerunským kolegou a až ráno jsme vlastně přijeli do hor. No, takže první oprava, no, to ještě dalších oprav ještě bude, takže to bych teď úplně nerozebíral. Tady už jsme u vodováhy, kdy jsme vlastně vyměřovali sloupy na školu, nějaké betonování základů. No a projetí auta pro... aby jsme mohli nafotit pro našeho sponzora, kterým byl tehdy Niton, díky kterému jsme vlastně si tohle auto mohli pořídit. Tak hned v prvním potoce jsme zapadli. Ani ty gumy to mělo úplně světý, takže i když to mělo 4x4, tak to prostě stejně jako nebylo nic moc. Koupit nový gumy by stálo jako čtvrtina toho auta pomalu, takže to jsme si už dovolit nemohli. Občas je samozřejmě důležitý udělat i nějaký promofotky. Je to teda, tady bych se u toho trošku zastavil, jo. A to konkrétně u fundraisingu. Mě vlastně na jednu stranu těší, že takovýhle šaškárny získávají pozornost a i peníze. Na druhou stranu ty šaškárny jsou mnohem účinnější než seriózní debaty a rozhovory a přednášky o tom, co tam ve skutečnosti jako děláme a proč a tak. Já teda řeknu ještě jeden příklad, za všechny tu fotku tady teď nemám, ale můj největší fundraisingový počin v historii mýho jako působení v oblasti nezisku
byla fotka tady v Praze před paralelní polic, kdy mě chytli policajti, jak jsem kouřil jointa na ulici a mě se naštěstí s nima podařilo aspoň vyfotit, nebo respektive řekl jsem tomu jednou policajtovi, až nás vyfotí u toho, jak ten druhý policajt strká toho jointa do té zapečeťovací obálky. Postnul jsem tu fotku na Facebook a prodal jsem med, ke kterému se dostanu za chvilku, prodal jsem med za 250 tisíc korun. Jenom na tuhle fotku. A to jsem vlastně jako tam popsal rozhovor s těma policajtama, který byl docela absurdní a nakonec jsem napsal, pokud nám chcete pomoct v našich snahách o záchranu lesa, kupte si med a webové stránky. A to jsem tam dopsal teda až ve chvíli, kdy už ten příspěvek měl asi 250 lajků a 80 sdílení. Tím chci jenom říct, že jsem z toho vlastně docela nešťastný, protože ne, že by mě občas nebavilo dělat takovýhle šaškárny, celkem baví, ale taky bych byl radši, kdyby mě někdo poslouchal. Ale to už asi třeba k tomu jednou dospěju. Nebo ty ostatní k tomu dospějete, vy ostatní k tomu dospějete. Tak, tady zase další oprava. Jen tak projedu. Jako s autem jsme si zažili opravdu jako hodně legrace. Já jsem to jednou počítal, z kolika cest do hor jsem opravdu jako dojel na poprvé, ale už si to nepamatuju, ty absolutní čísla, vím, že to bylo kolem 50%. Ostatní cesty jsem zakempoval někde po cestě, musel jsem přespat v autě a ráno si zavolat posily, aby mě od někač vytlačili nebo podobně. A nebylo to úplně tím, že bych byl tak špatný řidič. Každopádně tady na té fotce je vidět krásný nový karburátor, který teda byl z Peugeota, nikoli z Toyota Hilux. Nějakým způsobem tam pasoval, ale nějaká chybička tam byla, takže tam je takový drátek, který drží tady tu záklopku, aby se nezavírala moc, nevím, aby to mělo lepší, větší sílu, co já vím. On to byl teda 4 litr benzín, jo, tenhle Hilux, což je taky docela bizár, ale jako jinak auto skvělý. Když mělo jako své dobré chvilky, tak posloužilo. No, tak to asi nepotřebuje moc komentářů. Trošku jsem už jako v průběhu, my jsme teda tu školu celou stavili 4 měsíce, jo, takže během toho jsme samozřejmě začali mít jako obavy, jak to všechno dopadne, protože jsme začali zjišťovat, jak vlastně Afričani fungují, jak mají většinu věcí do snaháků, jak neplní termíny, jak prostě to dělají vždycky tak, jako aby to bylo, ale ne pořádně. A je opravdu jako důležitý si najít lidi, kteří budou zodpovědní, kteří budou spolehliví a taky schopní. Což jako není úplně vždycky snadný, na druhou stranu takový lidi tam jsou. Akorát problém, a teď se dostanu k jedné věci, kterou jsem tam vlastně řešil dlouhodobě, a to je, pokud fungujete v nějaký komunitě, tak samozřejmě je potřeba nejvíc, ideálně ze 100%, protože oni tam někoho jiného nepřipustí, spolupracovat a zaměstnávat lidi právě z té komunity. Když toho člověka ale musíte z nějakého důvodu vyhodit, třeba protože vám 10krát po sobě přijde ožralý do práce, byť máte společně podepsanou smlouvu, že to nesmí dělat pod pohruškou docela vysoké pokuty nebo nezaplacení posledního měsíčního platu, posledních dvou možná. Samozřejmě, když tohle z toho uděláte, tak ten člověk první, co udělá, tak jde do vesnice dolů z těch hor, ožere se ještě víc a bude o vás říkat, jak jste strašní, jak mu neplatíte a jak jste vlastně otrokář a podobně. Což samozřejmě nehází úplně dobrý světlo na celý ten projekt a člověk s tím stráví hodně času, aby těm místním vysvětloval, jak to vlastně bylo. No, takže jenom tím jsem chtěl ukázat, že jsem se začal trošku bát, aby ten barák nedopad takhle. Naštěstí nedopad. No, pak samozřejmě důležitý se zúčastnit různých kulturních akcí a navštěvovat místní lidi u nich doma, bavit se s nima, nejenom o tom, co je trápí, ale třeba i co je těžší a taky hledat způsoby, jak naše projekty financovat. Tak tohle to byl jeden z geniálních nápadů, který se nakonec nikdy nerealizoval,
Nevím, jak na to místní rodina našeho kamaráda Mouzy se přišla, ale vyráběla hliněné vagíny a penisy. Proč, nevím. Ale přišli nám hrozně pěkný, tak jsme si říkali, že bychom je jako prodávali v Čechách a já jsem jich asi 3 od každého přivez do Čech. Nebo teda snažil jsem se o to a teď vůbec nevím, kde skončili, protože už jsem je od té doby nemohl nikdy najít. Takže jako tenhle ten plán trošku padnul. Nevím, jestli by o to byl zájem. Pokliže byste měli zájem o hliněné penisy a vagíny, určitě mi dejte vědět. Pak samozřejmě jsme navštěvovali i pohřby, když to teda byl někdo, koho jsme znali, protože jinak bychom nedělali nic jiného, než pohřbívali. Tohle to byla teda matka našeho spolupracovníka místního a ona by ušetřil za dopravu rakve z Márnice do vesnice, protože tam se pořád to pohřbívají na zahradách, tak se zeptal mě, jestli bych mu jeho maminku nepřevezl. Zrovna v té době to naše auto nebylo úplně v nejlepším stavu, ale kejvnul jsem na to. Nakonec jsme tu neboštici dovezli jsme ji až do vesnice a tam jsem urval, tuším, plynový kabel, takže kopec k němu domů jsme nevěděli, ale v té vesnici už bylo nějaký další auto, který už to bylo schopný přepravit. Takže to nakonec bylo úspěšná mise, nicméně vést mrtvolu v rakvi za sebou v autě se mi ještě nikdy nepoštěstilo a doufám, že už se mi teda nepoštěstí. No a takhle vypadá pohřeb. Paní je pohřbená tady někde uprostřed v tom bahně. Kolem té díry zakopané jsou ty kameny a kláda. A za týden se tam vystřídalo zhruba 1500 účastníků pohřbu. A celý pohřeb stál asi 80 000 korun. Když se to přepočte na naše, což je zhruba rozpočet 4 celých rodin na celý rok. Já si skoro doufám tvrdit, že třetinu veškerých financí, které jsou schopní vyprodukovat v té komunitě, tak utratí za pohřby, což ale znamená samozřejmě hlavně za chlast, protože tam se hodně pije. A obecně si myslím, že alkohol je nejenom proto, že za ně hodně utrácí, ale protože z lidí dělá to, co dělá, tak to je jeden z hlavních problémů. Nehledě na to, že alkoholismus je slovo, který v podstatě v Kamerunu neznají a pokud někdo jako denně pije, tak to není nic divného. Nehledě na to, že Kamerun má zhruba 165 lůžek v psychiatrických léčebnách, kde umí léčit závislost na alkoholu. Většinou si to ale vůbec nepřiznávají, takže tam prostě opravdu chlastá úplně každý. A nikoho to netrápí. Tak, tady už jsme zase zpátky ve škole, kdy jsme teda už začali stavět nahoru. Eukalyptový dřevo je taky hrozně tvrdý. Ono jako dlouho vydrží, ale zároveň se do něj jako dost blbě vrtá, dost se do něj blbě jako přibíjí hřebíky a podobně, takže to vyžaduje opravdu jako velkou sílu. Tady vidíte, jak se Jindrovi kouří z božky. No, a abych jako nebyl úplný pokrytec, tak my jsme samozřejmě taky pili a aby jsme ušetřili, tak jsme později pili už jenom čistý líh, protože litr čistého lihu stojí asi 40 korun a stačilo nám to zhruba na týden. Tak jsme pak ještě taky dělali protipožární zkoušky. Tak. No, tady zase další problém s naším autem. Občas se to povedlo, většinou ne, jak jsem říkal, nebo z poloviny případů ne. Tady je, nevím, jestli je ještě upgradeovaný, ale myslím, že částečně jeho přístřešek z kuchyní. No.
Tak já tu stavbu, jo, tadyhle to byla moje nejdelší štace, tady jsem strávil 4 dny. 4 dny jsem čekal na to, až se nám podaří opravit diferák nebo něco takového. Tam za ty 4 dny jsem snědl asi tak 5 kilo manga, ona byla zrovna sezóna manga, vypil asi 2 litry whisky. No a sežral jsem jednu krysu, takovou velkou. A pak jsme se tam samozřejmě potýkali s dalšíma problémama, a sice tím, že nám různí tesaříci, či co to je, lezli do našich počítačů, který pak nefungovaly tak, jak měli. No, byli jsme furt mokrý, furt plesnivý. S tím člověk musí ho počítat. Ideální je mít samozřejmě co nejméně věcí, které prostě ideálně jako troje od každého, troje tři trička, troje trenýrky, troje ponožky, který prostě furt jenom točíte, perete a usušíte. Když neusušíte venku, tak si dáte na sebe, aby vám nesněli a uschli aspoň na vás. Když toho máte víc, tak to stejně za chvíli začnete vyhazovat. Tak tady už se blížíme. No, pak jsme nakonec začali stejně zrovna hlína se dala tím Hiluxem vozit krásně, ale bohužel v té době nejezdil, takže jsme to vozili koňma, to byla hlína na zdi. No, zdi jsme teda dělali tím, že jsme míchali jíl s kravským trusem s vodou a vyhazovali jsme ty zdi tímhle tím způsobem, jak vidíte na obrázku. No, finále vypadalo takhle. Nakonec v jednu chvíli jsme zaměstnávali až 50 lidí na té stavbě, aby jsme to stihli do našeho odjezdu, což se nám nakonec podařilo. Tak, takhle to vypadá z vejšky. A takhle úplně ze zhora. Tak a teď už se teda dostávám k tomu od toho vzdělávání k ochraně lesa. Ten horský mlžný les už v podstatě zbývá jenom v takhle zařízlých údolích, protože tam se nevyplatí nic moc pěstovat. Ono je to tak strmý. Už ty políčka, které vidíte tady, jsou tak strmý, že vůbec nechápete, jak tam někdo může hospodařit, aniž by se jako přizabil nebo spadl někam do díry. Takže ty ještě strmější části jsou tak strmý, že už se tam opravdu nedá nic dělat. Ono je to taky tak moc vlhký, že už tam nejde ani to vypalovat pořádně, takže aspoň v těch zařízlých údolích ty lesy zbývají. S těma lesama tam samozřejmě je i ta voda. Ale i v těch zařízlých údolích během sušších let, který proběhlo například v roce 2016, kdy 128 dní v kuse nepršelo, což se tam nestalo minimálně za dobu, co pamatují největší pamětníci, to znamená nějakých 50-60 let, tak v té době samozřejmě se dají vypalovat, byť třeba neúmyslně, ale prostě ono, když zapálíte takovouhle odlehlou plochu, tak ono to prostě hoří kam až může. Vlastně za tu dobu, co jsem v Kamerunu žil, nebo jsem předtím jezdil, tak té vody jako hodně viditelně ubylo. A myslím si a troufám si tvrdit, že důvod, proč nakonec všichni ti místní z obou komunit přistoupili na to, že ten les budeme společně chránit, byl ten, že začali vidět dopady toho odlesňování na vlastní oči. Té vody opravdu jako dramaticky začalo ubývat. Ty místní lidi prostě začali v podstatě panikařit, protože věděli, že nebo protože viděli, že té vody je míň a míň a
Tak teď se mi tady zase vkradla škola. A aby jsme urychlili tu obnovu toho lesa, tak jsme se rozhodli teda, že začneme sázet stromy, a to bylo v podstatě simultánně, nebo rozhodli, my jsme se rozhodli už na začátku, ale nejdřív jsme teda vybudovali tu školu a posledně na to jsme začali zakládat školky se stromama, s druhama, jak původníma, tak ale i ovocníma. Tadyhle je zrovna Prunus africana, jeden z nejohroženějších lokálních původních stromů, který místní využívají na léčbu všeho možného, ale především se kůra tohoto stromu vyváží do Evropy nebo na západ, protože se používá k výrobě léků proti rakovině prostaty. Ten strom byl jeden úplně z nejhojnějších stromů ještě před 30 lety, dneska je jich tak málo, že už se těžko i sbírají semena na jejich rozmnožování, ale ještě se to furt dá. Tohle je Newtonia kamenunensis. To je endemický druh pro Bamenda Highlands. V některých literaturách se píše o tom, že už je na pokraji vyhnutí. My jsme ho měli ve školce asi 3000 stromků. On roste tak strašně dlouho, že je těžký ho i udržet při životě. Což mi teda připomíná mimochodem nejrůznější dnešní aktivity na obnovy lesů a různých pásů přes Saharu a podobně, kdy vymýšlejí způsoby, jak sázet stromy co nejrychleji, například pomocí dronů. To mi přijde tak absurdní, že nevím, co bych na to pomalu řekl, protože ten strom sám od sebe nevyroste, jenom tím, že hodíte semínko někam do polopouště nebo na pastvinu nebo bujíkam. O ten strom je potřeba se velmi dlouho, velmi intenzivně starat, bránit ostatním lidem tomu, aby tu oblast, kam se ty stromy vysázely, nevypálily a podobně. My jsme původně mysleli, že teď už tomu tak trochu je, dřív tomu tak nebylo, že budou za náma lidi chodit a prosit o stromy, aby si mohli vysázet na svý zahradě, respektive my jsme jim je nabízeli, aby si pro ně přišli a mohli si je vysázet na svém poli, aby neměli prostě jenom čistě odhalenou zemědělskou půdu, což je jeden z hlavních jako problémů, který mu tam teď čelí. A to je právě to velký lány bez lesí, protože ta půda pak strašně rychle eroduje a vydrží ještě méně, než kdybyste tam měli aspoň občas sem tam zasazený nějaký strom. Takže jsme doufali, že ty lidi za náma budou chodit a budou si ty stromy brát. Je to vůbec nezajímalo a začalo to zajímat až v té chvíli, kdy vlastně ty vody tam ubývalo a hlavně ono samozřejmě ne každý nám důvěřoval od začátku a bylo důležité tu důvěru prohlubovat. Pak už za námi chodili častěji a častěji, nicméně oni, i když třeba chtěli vysázet stromy na nějaký oblasti pramený, aby tam udrželi vodu, tak to sice udělali, nebo i s naší pomocí, ale druhý rok tu oblast někdo vypálil. Takže vy o ty stromy pak, jako o to úsilí, který tomu věnujete, přijdete velmi, velmi rychle a my jsme pak vlastně ty stromy spíš udržovali v těch našich školkách, které se nám dařilo úspěšně chránit, než aby jsme je přesazovali někam jinam, dokud nebudeme mít jistotu, že je samozřejmě někdo hned nezničí. Jo? Takže my jsme tadyhle za tím lesem, jsme jednu část lesa obnovovali a z druhé strany tadyhle místní farmář ten les ničil. Já nevím, jestli tam vidíte toho chlapíka uprostřed ve žlutém tričku, tak on si zrovna bere mačetu a běží za mnou. Nepřišel mě přátelsky pozdravit a já jsem velmi rychle utíkal. On samozřejmě nechtěl, abych ho fotil u toho, jak ničí les, protože ví, že to není legální, to za prvý, za druhý ví, že to není správně. Ale konec konců jeho to nezajímá, on chce prostě profit okamžitej, jedna, která má profit z toho dřeva a jednak má pak profit z té svojí farmy. Tady ten farmář není žádný chudák, čímž nechci říct, že by si měl upírat další možný bohatství. Nicméně to ničení lesa je opravdu jako krátkozraký a není to o tom, že by ten člověk nevěděl, že to bude mít jako negativní, dlouhodobý negativní dopady, ale spíš mu to v tu chvíli je jedno. A byť jsme jemu nabízeli alternativy, třeba například v podobě včelaření,
tak on si prostě radši jede svojí. Ono ve skutečnosti ten les v těch horách ničilo několik málo jedinců, možná desítka lidí, řekněme 90% toho lesa zničeného za posledních 10 let, tak bylo právě díky pár jednotlivcům. A zbytek lidí tak nějak opravdu už tuší a doufám si tvrdit, že i díky nám, že ten les není dobrý úplně zničit a když už prostě si tam člověk něco chce nebo musí a potřebuje pěstovat, tak je dobrý zachovávat aspoň ty velký stromy, protože když ta půda začne být vyčerpaná, tak vy můžete jít někam jinam a ten les se velmi rychle obnoví, pokud tam ty velký stromy necháte. Pokud je pokácíte, tak ten les se obnovuje velmi, velmi pomalu. Tady zase další nějaký vypalování. Když jsme přišli na to, že sázet stromy takhle nemá moc velký význam, pokud nemáte dost peněz na to, abyste ty oblasti, kde ty stromy vysázíte, permanentně hlídali, tak jsme začali hledat další cesty. Jedna z nich bylo ekoturismus, který se pak ukázal jako nemožný díky tomu, že vlastně v Kamerunu před 4 lety začal válečný konflikt. A proto jsme se začali uchylovat k jiné aktivitě a to je včelaření. Úplně první projekt spojený se včelařením, respektive takhle, my jsme začali včelařit hned ve chvíli, kdy jsme začali stavět, kdy jsme dostavili školu, ale dlouho jsme vlastně čekali na to, že to začneme učit i ostatní. A pak jsme se teda nakonec rozhodli, že to tak uděláme. Dohodli jsme se s 20 nejžhavějšíma zájemcema o to se naučit včelařit. A uspořádali jsme jim 3denní workshop s tím, že jeho výstupem bylo i to, že vlastně každý ten účastník toho 3denního workshopu dostal materiál na stavbu 5 úlů. Někteří si během toho workshopu, jiní přišli stavět později, my jsme dokonce jim jako nabízeli pomoc při té stavbě, samozřejmě kdyby potřebovali, ona ta stavba není nějak jako těžká, takže to zvládl ledaskdo. Nicméně těch lidí, kteří si ty úly přišli postavit, bylo 5 z 20. Dalších 5 si je nechalo postavit od nás a doníst až domů. Dalších 5 jsme museli půl roku přemlouvat, aby nám s tím aspoň pomohli a dalších 5 nepřišlo nikdy. No a potom vlastně postupně jsme začali zjišťovat, když jsme jako kontrolovali ty úly těch lidí, kteří si je u nás postavili a instalovali někde v lese, tak jsme zjistili, že 1/3 z nich je spálená, protože si je prostě dají do lesa, který pak druhý rok vypálili a ty úly nevyndali. Samozřejmě budu tvrdit, že vypálil ten les někdo jiný, ona to může být i pravda, ale se člověk jako těžko rozví. Nicméně se ukázalo, že tahle cesta není úplně ta nejvhodnější. My i přesto, my jsme se snažili na tohle připravit tím, že vlastně ty úly jsme jim, nebo ten materiál jsme jim nedarovali, ale půjčili a měli nám ho vrátit. No, což jako nakonec neudělal nikdo. No a proto jsme se rozhodli, jo, takhle občas teda dopadá práce s africkými včelami, proto jsme se nakonec rozhodli k jinému kroku a k tomu jsme byli dotlačený právě i díky válečnému konfliktu, který v Kamerunu začal, a který začal už v roce 2016, v listopadu, v říjnu. Začal teda stávkami učitelů a právníků. Vyeskaloval opravdu jako ozbrojený konflikt s tisícema, teď už 10 000, respektive minimálně 10 000 mrtvých tam v tuhle chvíli bude. Jestli si pamatuju ty čísla dobře, tak z 6 milionů, kteří žijou v té anglické části Kamerunu, kde žijeme i my, nebo kde jsme žili, tak 1 milion musel uprchnout ze svých vesnic. A to právě díky tomu, že vojáci, kteří potlačují teď už separatistické tendence těchto anglofonních Kamerunců, kteří se snaží založit, oni už teda vyhlásili svoji nezávislost, nikdo ji nerespektuje a neakceptoval. Chtějí si říkat Ambazonie, to je jejich tam modro-bílá s holubicí a hvězdičkama vlajka.
několik stovek vesnic bylo vypáleno, protože vládní vojska, to je jejich taktika, pokud zjistí, že v nějaké vesnici se objeví nebo, na ně, nebo je přepadne, přepadnou separatisti z nějaké vesnice, tak oni okamžitě první, co udělají, tak přijdou do té vesnice a vypálejí celou. Jo, takových vesnic už tam jsou opravdu stovky. Což teda jako samozřejmě velmi stížilo naši aktivitu. A nakonec jsme to vyřešili tak, že jsme si pronajali kus hor, asi 1000 hektarů. Tohle je ta oblast Mendong Buo, což je, jestli si pomáhá vlastně, si pronajali a začali jsme tam chovat včely. Loni v září jsme přivezli první várku medu do České republiky. Ten med teda, jak už jste asi pochopili, vozíme sem, aby jsme ho tady prodávali, protože kdyby jsme ho prodávali v Kamerunu, tak ho prodáme za mnohem nižší částku a nikdy nebudeme v podstatě schopni vygenerovat dostatek na to, aby jsme byli schopni tuhle oblast efektivně hlídat. No a pak nám jednak teda do toho skočil koronavirus, ale už předtím my jsme tenhle ten projekt rozjížděli s investory českými, který nás po roce se snažili trošku podělat. A takže jsme tu spolupráci s nima ukončili, akorát, že na nás spadla spousta práce, kterou měli zastávat oni a na kterou se vykašlali, takže se celý ten projekt zbrzdil. V tuhle chvíli my máme v Kamerunu nashromážděný nějaký stovky kil medu a nejsme schopní dopravit do Česka. Takže ten projekt částečně stagnuje. Na druhou stranu, jestli se nám něco podařilo za těch několik let v místních lidech probudit, tak je zájem o ten les a zájem i o jeho ochranu. A nemůžu říkat, že by to byli úplně všichni, ale spousta z nich, především těch, kteří s námi blízce spolupracovali, tak ten projekt vzali za svý a i bez toho, aniž by byli dotovaní od nás v tuhle chvíli, tak dál v těch aktivitách, byť teda v omezeném režimu, pokračujou. A já z toho mám teda obrovskou radost. Měl bych samozřejmě mnohem větší, kdybych mohl být tam s celou svojí rodinou. A zároveň, kdyby se nám efektivně zdařilo ten les chránit, což bohužel prostě bez peněz nejde. Já jsem velmi přesvědčený o tom, že ochrana přírody souvisí s tím, jak se lidi mají dobře, čím lidi se mají, tím spíš budou přírodu chránit. A cesta k ochraně jakýkoliv přírody vede přes to, že a teď akor ještě v rozvojových oblastech, přestože ty místní budou na té ochraně přímo a okamžitě vydělávat, protože jinak bude pro něm vždycky výhodnější ten les zničit a udělat z něj pastvinu anebo nějaký políčko. Martine, co chystáte teďka na příští rok, dva, jak to vlastně vypadá aktuálně s bojema v Kamerunu a jaký máš plány dopravit med do našich končin, abys ho mohl za 250 000 prodat? Já mám na následující 2 roky, nebo rok, dva, plán takovej, že zůstávám v Čechách, protože to teď úplně jako nejde dělat nic jiného. A vlastně se chci trošku zaměřit i na ochranu přírody tady. Bude to spíš teda o kácení lesa, než o ochraně lesa, protože tady toho lesa máme zbytečně moc a často nám opravdu jako vzácný stepní oblasti zarůstají náletem, a to i cizokrajným, a s tím je dobrý něco dělat. Co se týče Kamerunu, tak
Mám v současné době takových starostí se svým vlastním životem, že ten kamerunský projekt odsouvám teď na druhou kolej, ale kdyby se objevil investor, kterýho teda musím se přiznat aktivně nehledám, tak bych jako i si za ten met připlatil, aby se sem hlavně dostal, protože prostě se nám opravdu jako podařilo během toho roku, co jsme začali ten met prodávat, tak se nám vlastně podařilo zdvojnásobit částku, která šla na ochranu lesa v Kamerunu. Takže se to ukázalo jako velmi dobrý krok, nicméně bez jako dobrýho marketingu to úplně nešlo, respektive já už jsem svoje jako možnosti vyčerpal minimálně tím, že jsem se nechal tady chytit policajtama u kouření konopí. A, takže jako já si umím představit, že by se ten projekt minimálně tady byl schopný restartovat tím, kdyby jsme sehnali investora, který zaplatí někoho, kdo bude nám dělat pořádně marketing a kdo nám zaplatí dovoz dalšího medu. No, jenomže to je prostě minimálně 300-400 tisíc, aby se to zase nastartovalo a v tuhle chvíli tyhle peníze jsou v nedohlednu. Já doufám, že to místní naši kolegové Kamerunci zvládnou a budou to prostě zvládat, dokovať to prostě půjde. Hlavně teda doufám, že ten konflikt jako co nejdřív skončí, protože to jako podle mě už nemůže trvat dlouho, nebo takhle, nemůže trvat dlouho. No, samozřejmě to může trvat ještě mnoho let, ale neumím si úplně představit, kam to až povede. Ono paradoxně, ten válečný konflikt má teď za následek to, že ten les ubývá pomalej, protože lidi nemají moc čas ho kácet, jo, protože se staly vojní věci. Takže jako alespoň taková jako jako ta nepříjemnost toho válečného konfliktu je vyvážená tím, že ten les aspoň tolik netrpí, což může konečně hodně pozitivní pro celou tu společnost, pro všechny ty lidi, až ten válečný konflikt skončí, tak to nebudou mít aspoň úplně zdrancovaný, jak se mohlo zdát ještě nedávno. Protože prostě ten les bude mít i čas na to se trošku obnovit a ty místní, jak říkám, mají teď úplně jiný starosti. Takže já, až budu mít chvilku času, až budu mít kde s rodinou bydlet, respektive teď už máme, ale ještě to furt není 100%, tak bych se tomuhle začal rád zase víc věnovat, minimálně tím, že bych prostě sehnal dalšího investora, který nám pomůže s restartem celého toho projektu, protože si myslím, že si to zaslouží.